letecky, co je to za dotaz? No jistě ještě jednou, ať sní to jako zvon. A první, druhá, třetí a ty správně. Nějaké možnosti jsou? No? Jdeme na to znova, tak prosím nabouřit. Ale pleďte mi slova, dejte do toho cít. Zpíváte čistou pravdu, co chcete ještě víc. A první, druhá, třetí, a my světě, co živím ve smíru na téhle planetě a jen tam.